Ale když to bude jako všeho prostředí, jo. Ono by taky mohlo stát, že já si řeknu, nevím, že to slyším, já dále tak si prostě potřebuje tu organiku pak opakovat, má na to 2 měsíce a pak držím třeba 2 nebo 3 dnů. Jestli je to teda smysl, že nebude nepoužíváme a ty to opravdu nevíš, neslyšíš chory, co ní tady nenaskakuje z NAC, že jo, který to robí. Máš tam nějaký způsoby, než to naskočí. Takže NaCl, a jak se teda ta sůl od té kyseliny odvozuje? Zcela vážně, už je to slyšet. Od kyseliny chlorovodíkové tu sůl odvozíš jak? V podstatě tak, že kolektivní pomocová nachází vodík kationem z toho kovu, což je jednoduché, když to máš jednocyklnou kyselinu a jednocyklný hydroxid, respektive kation s oxidačním číslem plus 1. Takže proto tady si vám to vyjde jak. Škrtneš vodík, ten vodík samozřejmě, ten kyselý vodík, se co ti tady tak říkal, že karboxylový vodík je kyselý. Ty se dá přesunout nebo prostě nahradit a toto je salicylanoxidní. Jakou vazbou je tam ten kation sodný vázán k tomu anionu? To by se musel být blbec, aby neodpověděl vyšloušky, že vazbou. Pamatuji si když vám zapovídat někomu nikdy, protože jestli řeknu, jakou vazbou je vázán kation sodných anionů, to tak jakou asi když jinou než iontovou to nejde, že jo, když to jsou iontovou. Vazbou prostě iontovou, no, to už tady tam dá. Tak, znáš nějakou hydroxykyselinu, důležitou, jednou hydroxykyselinu. Třeba mají říkáme, jablečko, vína, jsou poetické názvy, starou češtinu nebo mladou češtinu, střední a vysoleční, se asi vyřádili. Nic? Mléčno? Tak to takhle močovina dáme si, když to močovina. Když se nebavíme, močovina, která je poprvé, když se bývá, tak si uvidíte. Právě se dává, no, dvě močoviny vydali dohromady bílé, to jo. Ale já bych si ráda tu močovinu, nenecháme si ten zele. Ani si neuvědomíš ten název, když řeknu, že to je diamidkyseliny uhličité. Pomůže ti to, jestli řeknu diamidkyseliny uhličité. Tak si na to odeslávat a pojďte si kyselinu uhličitou. Bude to odeslávat, o čem odeslávat? Jestli na ty musí to být sumárně, takže... Ne, napište vlastně opravdu kyselinu uhličité. Je tam třeba to? Ano, je tam no tak odvozuj, kyselina uhličitá, HCO, víš. A oxidační čísla. H2CO4, tak se si máte důstojně. Když ti řeknu, že kyselinu uhličitou počítáme i mezi karboxylové, protože má karboxyl. Takže jaký je důstojný vzorek kyseliny uhličité? Má karboxyl. Prosím tě, napiš si strukturně nahoru karboxyl, to znamená dobré, co to tady bylo.
strukturně. Jaká je karboxylová skupina? Když by na toho si taková přísná, odnátová strach, že říká, nejlepší bude, když odejde ze školy, protože já neodejdu. A on, když to zkouší, tak nezná vůbec nic. Když dneska přišla Monika Mičarová, tak je to samý. Prostě absolutně dutá na chemii. My dneska většinou. To nemyslíte se vážně, že nedáš dohromady karboxylovou skupinu. To tady velmi příkladovský kolika vlastně je kyslík, když jste měla H2O? Tak, kyslík je bombardů. Vodík je... Tak, takže teď kam tam dáš to H? A potom ovšem musíte druhej mít mezi C a O musíš mít vazbu jakou? Prosím? Dobře, tak jsem napiš. Takže teď tam máš. Jeden kyslík je trojvazný a jeden je dvojvazný. A vyberte si, co se vám líbí. Ty máš jako strašný status chemie, já jsem ráda, že máš do života. Ale doufám, dále chemie je vyšší. Takže toto je kyselina obyčná a je CO3. Takže teď jsou odvodíky a vidět diamid a dichlorid této kyseliny. Protože ten diamid je právě ona močovina a dichlorid je účtová